oproti tomu majetku, který měli v roce 1919, a to je jenom jeden zádrhel. Ten druhý je otázka výše ocenění, jestli by skutečně v době, kdy cena zemědělské půdy je v průměru mezi 5 a 15 korunami, měla být církvím hrazena částka 45 korun. To jsou věci, které samozřejmě mohou být diskutovány, nicméně ta hranice 25. únor 48 podle mého názoru překročena být nemá, protože pokud má tato společnost určitým způsobem se vyrovnávat s církvemi, má, řekněme, napravovat chyby, tak má napravovat chyby, které se staly po 25. únoru 48. Dobře. Nemá napravovat chyby, které si někdo může myslet, že udělal Josef II. To je prostě věc, která je podle mého názoru nejlepší. Když, pane poslanče, říkáte, že vám se něco zdá na tom materiálu, který je teď v připomínkovém řízení a který by potom měl jít někdy po 2-3 měsících do poslanecké sněmovny, že v něm něco je a že tam jsou nějaké nejasnosti, nějaké zádrhele, tak z jakého důvodu, když máte takto nejasno, chcete vyhlásit referendum právě k vyrovnání se státu s církvemi? Tak především, až bude mít vláda jasno, čeho se přesně ona restituce má týkat, jak má vypadat to vyrovnání, tak podle nás by o tom neměl rozhodnout parlament, ale měla by o tom rozhodnout hlas lidí v referendu. To, co nás čeká, tedy přesun 80 až 100 miliard, tak jak navrhuje vláda k církvím, je pravděpodobně největší přesun majetku za novodobou historii, kromě kuponové privatizace. A my si myslíme, že o takto zásadní změně by měli lidé rozhodnout v referendu, protože je to věc, která se dotkne každého a na to rozhodnout by to právo neměl mít pouze parlament a poslanci. Pokud to bude tak, jak říkají dnes, nebo jak říkají sociální demokraté. Z jakého důvodu chcete vyhlásit, nebo byste chtěli vyhlásit referendum právě k tomuto tématu? Není to opravdu spíše etický problém, tak jak říká paní předsedkyně Němcová? To určitě není. Je to zásadní majetkový přesun. To za prvé. Je to věc, kterou rozhoduje parlament a my se domníváme, že je tak zásadní, že by o tom měli rozhodnout lidé. Já si úplně nemyslím, jenom, že by... Pane poslanče, kde je ta hranice, když si vzpomeneme na to, když sociálně demokratická koaliční vláda rozhodovala například o pronájmu stíhacích letadel Gripen. Jasně, jednalo se o řádově 20 miliard korun, tak se ptám, kde je ta hranice? Ta hranice... 50 miliard. Tak já myslím, že tady nemusíme diskutovat o tom, kde je hranice, protože toto je druhý po kuponové privatizaci nejzásadnější přesun. Já tomu, pane poslanče, úplně rozumím, ale přesto mi narýsujte tu hranici. Abyste rozuměli, kde je ta hranice. Ale teď my se snažíme prosadit zákon o obecném referendu. Ten zákon, který jsme předložili už jednou a předkládáme ho podruhé, předtím byl zabítnut koaličními poslanci již v tomto volebním období, tak se snaží o to, aby to referendum mohla vyvolat jak veřejnost. Pane poslanče, myslím, nepodceňujte naše diváky. Oni toto vidí. Vláda. Tak, mnohokrát jsme o tom tady v tom studiu mluvili. Řekněte mi, proč ve chvíli, kdy se mluví o návratu velkého majetku a řekněme 5 miliard korun v nějakém rozmezí, tak už ano, referendum, ale když bylo 20 miliard korun za pronájem na 10 let stíhacích letadel, tak ne referendum. Tak jsme na 30 miliardách té hranice, nebo kde? Tehdy ten návrh nikdo nepodal. My jako sociální demokraté se domníváme, že v tomto případě při takto velkém přesunu majetku, bavme se o tom, jestli je to 80 miliard nebo to je 100 miliard, by mělo proběhnout referendum. Já rozumím tomu, že může někdo říct, že by referendum se mělo konat v případě, že se bude stát zavazovat 20 miliardami korun. Nechť to referendum se koná. My s tím nemáme problém. My se domníváme, že v tomto případě referendum se konat má. Navrhujeme způsob, podle kterého se bude moci konat a bude se moci konat ve všech případech, kdy se 200 000 občanů shodne na tom, že referendum má být vyhlášeno. Jestli se občané shodnou na tom, že má být vyhlášeno v případě, že se bude jednat o 3 miliardy korun, nechť se koná. My pouze chceme stanovit způsob, jak se referendum bude moci konat, jak bude moci být vyhlášeno a zároveň si přejeme jako sociální demokraté, aby v této věci iniciováno bylo. Tak, paní předsedkyně, do toho referenda, pane poslanče, šli i s tím rizikem, že lidé rozhodnou o tom, že teď po té sérii individuálních restitucí a uspokojování restitučních nároků, prostě tady jedné výrazné skupině referendem Česká republika řekne, máte smůlu, ne. Tak
za prvé ty zákony, které byly přijaty, jak správně paní předsedkyně řekla, byly o zmírnění některých majetkových křivd. To znamená, není to tak, že všichni, kterým bylo ublíženo, dostali zpátky majetek, dostali zpátky to, co jim patří a to, co jim bylo ukradeno. Tak to prostě není. Zákonodárce subjektivně rozhodl o tom, které kategorie uspokojí v rámci možností rozpočtu a také v rámci svého rozhodování. Já jsem přesvědčen, že moc vychází z lidu. Je to popsáno i v ústavě a lidé tedy mohou rozhodnout. Jestliže ústava jasně říká, že mohou rozhodnout jak prostřednictvím zákonodárců, tak prostřednictvím přímého hlasování, tedy referenda, tak já nevidím nic špatného na tom, pokud rozhodnou. To přece není něco špatného, když lidé rozhodnou. Jestli úplně správně asi rozumím té logice, kterou se na tu věc díváte, tak například, promiňte mi ten příklad, ale rozhodovat o mnoha desítkách miliardových tendrech, například na likvidaci ekologických škod, by také mělo být posvěceno referendem. Ale to je také přesun velikých peněz. Proč ne? Ve chvíli, kdy tady bude zákon o obecném referendu, kdy my nechceme vypisovat jednorázové referendum o tom, že má nebo nemá být vrácen církvím majetek. My chceme, aby tady byl zákon, kde pokud se rozhodne buď to vláda, nebo parlament, anebo 200 tisíc občanů v referendu, tak je povinnost toto referendum s touto konkrétní otázkou udělat a pak se bude rozhodovat. Jestliže tady bude 200 tisíc občanů, kteří si budou přát, aby se rozhodlo o odstranění ekologických škod v referendu, tak já jsem pro, ať se to referendum bude konat. Prostě já myslím, že je potřeba se podívat na to, že není špatného na tom, když lidé rozhodují, když rozhodují přímo, a proč by nemohli rozhodnout o této otázce. Možná se nám to zdá nezvyklé, protože na to Česká republika zatím nebyla zvyklá, ale jsou státy v okolí, které institut referenda mají. A chápu to správně, že zítra přinášíte do sněmovny návrh ústavního zákona? Ano, ten zákon už jsme jednou podali, podáme ho i zítra. Tak. Já věřím, že budeme schopni se bavit o kompromisu. Pane poslanče, paní předsedkyně, díky za váš čas. Hezký večer. Naschledanou. Hezký večer.